První, co udělám, je, že se vezmu hadry, zavalím si motorku, aby nebyla od brzdové kapaliny, protože to by mi rozleptalo lak. Pak vezmu křížový šroubovák, oddělám tady 2 šroubky, oddělám hliníkový kryt, brzdové pumpy, pak plastový kryt, pak membránu a vysaju brzdovou kapalinu normálně stříkačkou třeba. Jo, když mám axiální pumpu, tak oddělám, nebo vyšroubuju 2 ty šroubky, oddělám hliníkový kryt, pak ten plastový kryt a pak membránu a můžu vysát všechnu tu kapalinu. Dám si buď nějakou flašu s hadičkou, nebo něco takového, jak jsem si robil já. Dám si to na brzdič, povolím si odzušňovák a budu normálně mačkat brzdu a vypumpuju všechnu brzdovou kapalinu, ať jsou brzdy obě dvě úplně prázdné. Když povolím hadice, tak ať pak mi to nekape všude možně. Jakmile mám vypumpovanou téměř všechnu brzdovou kapalinu, pak normálně můžu povolit banjo bolty, banjo šrouby a odlat hadice, sundat brzdiče a pomalu je připravovat na repas. Třmen mám sundaný z motorky, vyndal jsem z něho desky a celý jsem ho tak nějak rozebral. A první problém, na který můžete narazit, je, že nepůjdou vyndat pístky z třmene. Tak když tady nejdou vytáhnout normálně rukou, což většinou nejdou, tak můžu vzít kleš na segrovky a opatrně to s nimi vytáhnout. Pokud by to bylo dost špatné, tak se dá zpátky na motorku, dát tam trochu kapaliny a párkrát namáčknout pumpou a ty pístky normálně vylezou. Samozřejmě brzdová kapalina je úplně všude. Všude je bordel, musí to rychle očistit, aby se nerozleptal lak na těch třmenech, ale je to taky tak. A pokud by to bylo úplně nejšílenější a vůbec to nešlo a ta motorka dlouho let někde stála v kopřivách, tak jsem také slyšel, že to jde udělat, že se tu vysoustruží nějaká redukce, nacvakne se na to maznice, mazací lis, dekalamitka a vytlačí se to normálně vazlínou s tama. Pístky už mám venku z třmene, použil jsem na to ty kleše na segrovky, šlo to relativně pěkně. A vevnitř ke každému pístku najdeme 2 těsnění. Jedna je prachovka a druhé je to samotné těsnění, které drží ten tlak uvnitř. To teď budeme muset vyndat a budeme je měnit. Těsnění a prachovky už mám z brzdového třmenu vydělané. Tyto 2 větší, to jsou ty hlavní těsnění a to jsou ty 2 prachovky. Toto drží tlak brzdové kapaliny v brzdiči a tyto 2 akorát drží nepořádek a prach ven z brzdiče. Potom, co si celý ten třmen rozmontuju, vymontuju, tak vezmu pod teplou vodu s mýdlem, zubní kartáček a pořádně to umyju, očistím, ať vypadají zase, nebo vypadá jak nový, včetně všech dílů, které budu zpátky montovat na ten třmen. Brzdové pístky. Pokud jsou ty brzdové pístky nějak orezlé, tak je dobré na to vzít jemný šmirgl, nebo nějaký Scotch-Brite, nebo ocelovou vlnu. Dá se také použít z houbiček na nádobí, ta hrubší strana, tak tím jsem to dělával. Pokud je tam nějaký bordel, který nejde sundat čističem brzd, a nebo teda rez. A samozřejmě pokud je ten pístek až moc vyrezlý, tak se musí vyměnit. Protože samozřejmě pokud by to bylo moc vyrezlé někde, třeba řekněme v této části, někde v půlce, tak by tam protékala brzdová kapalina. Takže pístky zaleštit, ať jsou krásné, čisté, ať tam pak pěkně klouže. Všechny díly mám čisté, umyté, očištěné, odmaštěné a teď už je to na finálním složení. První, co uděláme, tak vezmeme těsnící okroužky a ty, co těsní tlak brzdové kapaliny v brzdiči a namočíme je do brzdové kapaliny. To jsou většinou ty, co bývají víc zapuštěné v brzdiči a jsou ty větší, mohutnější, tlustší. Chvilku je tam vykoupeme a pak je vezmeme a nacpeme je do brzdiče. Těsnící okroužky už tam mám. A teď jsou na řadě ty 2 prachovky. Ty vezmu silikonovou vazlínu, žádnou jinou. Vezmu silikonovou vazlínu,
namažu je a taky je tam zatlačím zpátky do těch 2 drážek, které jsou vlastně blíž ke mně. Tyto kroužky tam jsou vlastně na to, aby neumožnili prachu a nepořádku vstupovat do toho brzdiče. A v té stejné době si vezmu pístky a začnu máčet v brzdové kapalině, abych je aspoň trochu namazal, protože pak je tam budu tlačit do toho brzdiče a jediné, čím to můžu namazat, tak je brzdová kapalina. Už i obě prachovky jsem tam dal, takže teď už je to na tom, aby se vzali ty 2 pístky, vzala se brzdová kapalina, tou brzdovou kapalinou si to takhle tam potřu vevnitř a pístky tam natlačím normálně rukou, žádné násilí. Měly by tam pěkně vklouznout. Pístky už jsem tam natlačil pěkně tam vklouzly. Začal jsem ten třmen už dávat trochu dohromady. Dal jsem tam tady čep, na kterém jezdí brzdové desky, tady ten přítlačný nerezový plíšek, už jsem tam dal ovzdušňovák a i s krytkou. Tady jsem si tu díru, kam patří banjo šroub, tak jsem si zacpal špuntem do uši, aby jsem nedostal nějaký bordel do té doby, než to bude na motorce. A jinak toto je plovoucí třmen a pokud máte plovoucí třmen, tak je důležité namazat oba 2 tady tyto čepy buď to tou vazlínkou, kterou jste dostali s tou repasní sedou toho třmene, nebo vzít silikonovou vazlínu a pořádně to namazat, protože ten třmen je plovoucí, tak se musí hýbat zleva doprava, tak aby se pořádně hýbal, jak to musí být namazané. Jinak složit zbytek toho třmene už je jednoduché a líší se to třmen od třmene. A po složení je to víceméně celé. Už mám jak levý, tak pravý třmen zrepasovaný, není to nic těžkého, člověku dojde, jak to funguje hned při tom, jak to rozebírá. Takže to bylo asi všechno, jinak není tam víceméně co pokazit. Jiné co, tak samozřejmě správně to složit a jiné co, tak když někde kapne brzdová kapalina, tak to hned utřít, aby to nerozleptalo tu barvu na brzdiči. A opět malé varování nakonec, samozřejmě pokud tomu nerozumím a nechápu, jak to funguje, tak to radši nechám na někomu, kdo tomu rozumí a nebudu do toho rýpat. Opět neberu žádnou odpovědnost za škody vzniklé neodbornou manipulací, neodborným servisem, neodbornou opravou brzdičů. Jde o brzdy, pokud tomu opravdu nerozumíte, tak to radši dejte někomu, kdo tomu aspoň trochu rozumí. Nebo ne aspoň trochu, kdo tomu opravdu rozumí